Ahojte suchozemci, tady Jenny. V Lidlu mají akci na Barbie panenky, tak se jdeme podívat. Jde o to, že Barbie začátkem března slavila 65. narozeniny, no a teď koncem října se ty její narozeniny dostaly i k nám do Česka, do Lidlu, tak tady mají spoustu Barbie věcí, nejen panenky, ale i různý knihy s aktivitama a oblečení, takže to jdeme najít a podívat se. Mají i Barbie kalendář. A tady už vidím růžovou. Ale rychle se vyprodaly ty panenky, jsou tady poslední tři. A já jsem si chtěla koupit tuhletu, protože má kloubový lokty. Takže to na mě čeká. Takže super. A co tady máme ještě? Kosmetické doplňky. Tady jsou nějaký lesky. Tady to jsou náušnicové samolepky. Tady jsou plaťové masky. To je tak úplně random tady naházený. Tady jsou Barbie gumičky. Tady jsou kreativní knížky Barbie. Různý vystřihování a tak. Poklad na tři. Hele, tady jsou samolepky. Je, ty jsou pěkný ty samolepky. To můžete oblíkat panenku. Je, to je dobrý, ale. Když si vyberete oblečení a oblíknete panenku, to je hezký. Tak tady jsou velký sety samolepek za 80 korun. Tady máme nějaké oblečení, dívčí tylové šaty, dívčí pyžama. Tady je i povlečení za 350. Dokonce víc druhů. Tady takhle s klasickou Barbie, tady ze třema. Takže asi jenom tyhle ty dva druhy. A tady jsou i termolegíny pro děti. A to je teda asi všechno. Takže já si beru tuhle. A jdeme dál v klidu nakupovat. Tohle jsem si včera dala, než jsme šli na halloweenský večírek. A je to celkem dobrý, ale po dvou rokách jsem měla energiťák. Po dvou rokách. Nemohla jsem spát, prostě jsem ve tři ráno ležela na posteli a koukala do zdi. Hrozný, už nechci. Ale hezký růžový, je to monster. Úplně jak pro Drakulovru. A tenhle je takový jako, tenhle pro lagunu úplně. Úplně tenhle pro lagunu. To je úplně laguny vibe. Tenhle je pro bonitu. A tamhle ten klasický. Ten je univerzální. No to byl randál, tady nějaký chlap, ženská mu dá účtenku, jakože tam si to pípněte a jděte. A on se zkouší dostat ven únikovým východem, spustil se alarm, na celý krám to řvalo, to bylo drama. Lidi pomatený. Tak jo, suchozemci, už jsme doma. Jediný, co jsem si z té Barbie akce koupila, je tahle ta jedna panenka z profesí. Je to houslistka a ty panenky, co tam měly, byly takhle v těch krabičkách, měly tam fashionista z panenky a měly tam tyhle ty kariérní. Ale jak jste viděli, měly tam poslední tři, ale naštěstí tam měly tu, co jsem chtěla, protože já jsem jí chtěla kvůli tomu, že má klouby v těch rukách, protože Barbie v poslední době má klouby jenom když je to ta v té velké krabici, ta dražší, ale u těch malých už ty klouby prostě vůbec nedávají, což je dost smutný, protože řada fashionista začínala tím, že ty panenky byly prostě kloubové a byly fakt úžasné a úplně fashion. Teď už fashionista nejsou tak fashionista, spíš tam jde hodně o tu rozmanitost a tak. Mají tam různé barvy pletí, různé váhy, výšky, tělesní postižení, různé syndromy, zrakové vady, sluchové vady a prostě je to tam víc jakoby o té různorodosti než o tom fashion, bych řekla, protože ty oblečky mají často dost takový obyčejný, prostě jedny šatičky, dřív měly prostě úplně topíčky, úplně bodíčka, úplně sukínky, úplně kozačky, úplně kožíšky, úplně náhrdelníky, úplně velký náušnice, úplně make-up a prostě to bylo takový víc fashion. Teď jsou ty panenky spíš takový hodně jakoby různorodý a ukazují různorodost a krásu ve všech směrech, ale možná to mohli pojmenovat nějak jinak než jako fashion. Tak, a to jedno. My tady máme tohleto kariérní,
A Barbie má přes 250 kariér a tady v té řadě jich vyšlo ještě víc, ale měli tam prostě jenom tuhle, to jsem chtěla. Ještě se mi líbí make-up artistka, protože já jsem si taky chtěla prostě se živit make-upem a tak, když jsme si vybírali, čím chceme být, až budeme velký, ale zůstala jsem u toho jenom, že líčím sama sebe. Potom máme gymnastku, vědkyni, veterinářku, tady máme sanitářku, to je taky hustá, doktorku, pak je tady Barbie, co navrhuje byty a jak můžete vidět, ona má jednu protetickou nohu. A pak je tady fotografka a má u sebe psa, takže... Tak. A já už nebudu zdržovat, já jsem vám jenom chtěla říct takový ten svůj pocit z té fashionista z řady. Mám ji ráda, líbí se mi, mám spoustu panenek s protézama, s hluchovým postižením, s Downovým syndromem, jsou boží, ale mohli to pojmenovat nějak jinak. Hele, ta panenka tam byla úplně takhle easy daná. Vůbec žádný ty šrouby v hlavě, ani nic. Má na sobě jenom ty gumičky, který má předělaný ty husličky. A tady máme. Tenhle ten obličej vlastně jakoby nějak nemusím, protože on mi přijde strašně odfláklý těma očima, že prostě mohli tam dát víc make-upu a tak, tohle je prostě jenom takový strašně jednoduchý. Ale chtěla jsem to hlavně kvůli tomu tělu. A hele, ty šaty. Ono je to vlastně takhle v jednom kuse, ale tady ještě je přišitý tady ten vršek. A motýlek je natisklej, knoflíčky jsou natisklý, je to strašně odfláklý. Má vysoký boty. Jako já vím, že oni teď ty oblečky flákají, ale prostě v devadesátkách měli prostě všechno, prostě knoflíčky, motýlky, prostě všechno to bylo tak zvlášť. Ale teď je prostě jiná doba, všechno to je natisklý. A ty klouby má samozřejmě, aby dokázala na to vůbec zahrát. Tak je, suchozemci, a to by bylo všechno. Sortiment v Lidlu jste viděli. A z těch věcí se mi prostě nejvíc líbily panenky a ty knížky s těma samolepkama byly taky hustý. Takže mě nezapomeňte sledovat a uvidíme se zase příště. Mějte se růžově a uvidíme se. Tak jo, ahoj, vaše Jenny.